Ty vole, ono, jako ten Amazon mě to, úplně si mi změnil názor, hlavně taky ty vole, jak jsi pak říkal, že vlastně pro spoustu lidí je to záchrana díky tomu svozu, že jo? No jasně, je rič. Protože prostě fakt jako, když si vemu, že bydlím, já nevím, my si kecnu blbost, ale vkladně víš co třeba, tak prostě už tam budou zabraný všechny pozice prodavaček. Na no, číšníku a takhle, víš to, nebo v Kladně třeba ne, ale v nějakým menším tom. Hele, to jsem si myslel taky, ale normálně jsem si všiml, že 75% těch zaměstnanců v tom Amazonu je právě všechno mimo pražský. A jenom jo, z důvodu no, toho, jo. A oni budou radši dojíždět z Chomutova, a to mi řekli všichni, na který, já jsem tam furt pravidelně ptám na tohle. To je právě jsou, docela nejdám, no. Ale oni jsou z Chomutova, z Mostu, z Teplic, z Plzně. Z těch řítí, ty vole, kam jezdíš ráno hodinu a půl a odpoledne hodinu, to jsou 3 hodiny na cestě. A když se ho zeptám, jako, jestli se mu to vyplatí, tak on mi řekne, mám dělat v Chomutově za 15 000, ale hrubýho? Ty píče. Tak ty vole, tak to si řekneš, no tak to teda budu radši dojít opravdu 3 hodiny denně, 4 dny v týdnu, pozor. Ale dělá si 3x tolik, ty vole, vlastně. No právě. Nebo minimálně 2x. On se tam vrací, jak kdyby přijel z Anglie, víš co? No. Takže jako... Máš budík, aby si nezapomněl, no? Tatínek volá. Je to pro ně prostě vysvobození, když to řekneme tak bezos, vole. Bezos jako je Santa v převlečení. No bez ale, taky, myslím si, že já třeba, hele, v tomhle snu jako jsem nevěděl, ale třeba já jsem vůbec třeba nevěděl, že před 5 lety nějaký Amazon byl. Ne? Ne. Jako vím si, já jsem věděl, že je eBay a ještě něco bylo. eBay a ještě taková jedna taková profiterie. Alibaba, víš? Nevím, no něco takovýho, přesně tenhle styl. Jo, stej, já vím, co myslíš, že to no. Ne, no, prostě byl eBay, takový to klasický, že jo, když si něco, tak si zobjednal vždycky z eBay, že jo, hlavně kdo měl účet na eBay, byl král, jako, to prostě ve škole, kdo řekl, že mám účet, tak jako kolem něho bylo nejvíc lidí. A já před 5 lety vůbec nevěděl, co je Amazon, dokud se tady nepostavila, nebo ne nepostavila, dokud si nepronajeli tam tu halu. Mm. Což to je taky docela vtipný, oni jako tím, že jsou, vem si, že oni měli 2 ty budovy, tam byla jedna tahle velká, kde jsme na Pergerde, no. A ona byla ještě jednička naproti, a ona tam je ta budova, ale oni ji celou přestěhovali, protože řekli, že tam to nemá cenu a přestěhovali to na Slovensko někam. Chápeš, co to je, jo? Prostě oni si řeknou, hele, tak vemte celou tu továrnu a přesuňte to na Slovensko. Já si jako reálně myslím, třeba jak tam balíme víc ty věci, jak já si myslím, že mají to posílat z Německa, že je to levnější u nás zabalit a poslat na zpátek. Hele, to je docela. Já tam balím tolik německých to věcí. Ne, to je, my jsme totiž podle mě 90% jakoby celého Amazonu je Německo-Rakousko. To možný. Jo, protože ono, když se na to koukneš, tak ty všechny produkty, co tam máme, tak ty se koukneš na Amazon, já nevím, jestli je .cz, to nevím, nechci kecat. Asi jo, no. Ale tam je 50% věcí, co my vidíme normálně v té budově. A já třeba, ono se to nesmí, ale já už jsem si ty věci začal fotit. Říkám, to mi nedá, ty vole, že prostě třeba tyhle bombony nenajdu. Jo. Takže už normálně jsem zjistil, že musíš chodit na Amazon.de. Tam máš 100% toho všeho. Jo. A objednáváš si to tak, že máš výdej v Česku. A Amazon má výbornou věc, oni tam mají výdejní okýnko. V té budově normálně fakt tam jsou boxy. A máš tam výdejní okýnko a přijdeš, ale já mám tady tohle z toho objednávku, a ti to vydá. Protože to tam máš prostě. Takže jako ty tam, tam si normálně jezdí lidi? No, nevím, jestli normálně lidi jako, ale my, co jsem zaslech, tak my, když si objednáme na Amazon.de, tak hlavně největší sranda je, že ono ti to přiletí z Německa. Jo. to je docela takový, jako si říkám, ale... tak jako co to je, ale my jsme prý nějaký, ta budova toho Amazonu, a teď zase nechci kecat, nejsem si úplně 100% jistý, ale někdo mi říkal, že my jsme vlastně centrální Amazon pro střed Evropy, nebo pro Evropu dokonce. Že jsme prý centrální jako Amazon. Čili jako asi si dokážu představit, že od nás to jde pryč. Já jsem si třeba myslel, že my nejsme vůbec jako sklad. Víš, jakože já jsem myslel, že my jsme jenom takovýto překladiště, jakože přiletí letadlo, vydají zásilky, my je zabalíme a hned jdou pryč. Ale prdla, co je pink, jo? Ty lítáš po skladě, kde máš prostě 100 zásilek v tom binu jednom a ty jdeš jak ťundě a hledáš to, jo? Takže... Jako já jsem se tam třeba potkal... S týpkem, s kterým jsem makal v Grosvetu, který dělal barmana, tak tam dělá jako, že nám dává jídlo, ne? Takže má to jako brigádu, ještě dělá někde jinde, ale to.
A ten mi říkal, že není vůbec od Amazonu třeba, že to je prostě zase úplně jiná jako firma, že jo? Takže oni mají to jídlo i to. A pak mi No říkal, asi že jo. nejvíc vlastně vydělávají ty lidi, kteří vyndávají ty věci z kamionu. Ale zase jako stát tam teďka v té země, ty vole, bych nechtěl taky, no. Ale jako, že mají nějakých 170 hodin prostě. To jo, protože oni mají snad nějakou rizikovou tam Jo, jasně, no. tu, protože oni tam žijou s vysokozdvižným. Oni nám to nějak říkali, jako, hele, na jednu stranu, Prachy myslíš, dobrý, že no. my taky nemáme důvod. Jako takhle, Vůbec, vůbec hele, ne. takhle. Jako 160 na hodinu v hrubém samozřejmě musíš brát, ale plus všechny ty No bonusy, tak právě, ono no. ti to dá těch 160 čistýho. Určitě, určitě, ale jako dá Ale ti tady víc právě, no. zase jako, že na jednu stranu, když pak přijde ta vyplatnice a ty na ní čumíš a ty najednou vidíš, jako, že máš sociální zdravotní zaplacený a ty najednou daň 4,5 tisíce, ty vole. Tak si říkáš, jako, co to kurva je. Takže vlastně ty máš, já nevím, dám příklad. Ale tam je trošku blbý. Já třeba, když jsem tam nastupoval, tak jsem si říkal, že jo, takový to klasický, vidíš, že 160 na hodinu, teď si to spočítá, že 160 je to čistým skoro se všema těma bonusama, plus noční příplatky, tak si říkáš, jo, tak tam budu dělat 210 hodin, krát 160, ty vole, to jo, docela dobrý. Jenomže Amazon ti řekne, ty vole, jenomže vy budete dělat jenom 4 dny v týdnu, 10 hodin, vlastně 9,75 nebo kolik to je. Takže ono, když si to spočítáš, tak ono udělá sotva 160 hodin a ty z toho vyžijí, jako. Jo, takže Ale prostě furt na to bude tak 30, poměry, ne? Jako na cože? český poměry, na pražský poměry to nebude určitě nic No na extra, pražský teda. poměry je to Ale jako dobrá, výsledku no. stejně, tady taky jsou prostě lidi, kteří vydělávají 20, víš co, v Praze. Jakože já Jasně. jsem taky vydělával 20, vydělal jsem 40, takže jsme na tom stejně. A s prachama jsem nikdy neuměl, ale... Kdo jsme si sedli tady No, správně teda? jakože prachy jsem, proto dělám po Amazonu, ale Ne, jako... ale jako, myslím si, že tam, jak jsi říkal, můžeš vydělat přes ty Vánoce, přes tyhle 3 měsíce, si tam vyděláš. 30, 35, pak klidně podle mě i to. A když pojď makat na ty Vánoce přes večer, tak děláš tyhle 350, dejme tomu, ne? Ale Za jakoby... hodinu, víš co? No, 3 kila za hodinu uděláš, no, podle mě. Za ty jako Vánoce. asi jo, jako takhle, jo, ale zase, na jednu stranu si musí říct, jestli chceš tam jít o Vánocích. Ale na večer bych Jako, šel, na večer bych hele, šel. dokud jsem mladý já, nemám, já nevím, dám příklad, nemám rodinu, neslavím to, OK. Jenomže teď jsi právě v pozici partnerka a teď já jedu na Vánoce, ty vole, někam do Bohumína, teď nechci jako nadávat na Bohumínáky, ale to je Tam mi někde, nejezdí svost. to je někde jako, ty vole, na východ, někde u Polska, ty vole. A já tam jedu na Vánoce poznat přítelkyni rodiče. Ty to je docela extrém už, no. Jo. To A už teď je... si To už vem, že, je... takže co teda, jako vybíráš si mezi tím, že půjdu si teda vydělat peníze nějaký do Amazonu, budu sedřený ty vole přes svátky, na Silvestra můžu možná ready s rukama, ale poštu si přítelkyni proti sobě rodiče zklamu, anebo prostě vzdáš se těch No, peněz a jasně. jedeš za těma rodičema. Takže moje jako odpověď byla úplně jasná, že jedu jako za těma rodičema, že si odpočinu. Jo. Ale znova, jako říkám, jak jsem ti říkal, já jsem po měsíci a půl tam a přijdu si, jak já nevím, kdybych tam dělal 10 let, jako já jdu do protézů, náhradní kyčel, prostě, ale tam... Jako mě bolí ruka úplně dneska, jako občas to úplně, Ale víš, jako že si říkáš, ty to když mi bylo 18, tak mě také bolela zhonění, ty vole, Ne, to je, ale... když jdeš házet na basketový koš 3 hodiny, víš, a pak si řekneš, ty vole, tam něco, ono to fakt jako bolí. Ono ráno vstaneš a ty vlastně zjistíš, že si ti takhle kan ten ruka, jako. To si říkáš, tyhle, tohle chci dělat, aby, tohle chci, aby mi tělo dělalo v 80, v 26, Jako jo. je to jinde, no, ty vole. Takže to je jako masek, a to přitom jako oni s tebou, jakože, co je ready, steady, go, víš, takovýhle, prostě oni s tebou jedou to BOZP, jenomže tam je třeba 50 lidí, který to hlídá na 3,5 tisíce frajerů a teď jako zkus tam stát nad každým, že Strašný. máš si jít do dřepu, když zvedáš věc ze země. No, Vole, je jasný, že hlavně když tam jedeš rejty, tak je jasný, že se k tomu vohneš, protože ušetříš 10 vteřin za dřep, jo. A ono, když by si jako pomalu 10 hodin dřepoval, třeba na tom piku, tam jsou ty, já nevím, byl jsi tam nebo nebyl jsi? Nebyl, já jsem právě byl na peku, ale... Hele, na piku je to, to je vlastně celá ta hala, kde ty balíš na tom piku. Tak jsou regály. Čtyři patra nad sebou. Počkej, nejezdíš nahoru? No, to jsou čtyři Dáš? patra a ty máš na starost třeba patro přízemí, No. pak tě třeba hodí, že jdeš do patra jedna, ale vozej všechno necháváš v tom patře. Ty se Aha. jenom odhlásíš a přihlásíš se v tom patře. Nebo na tom patru. A tam je třeba, já nevím, dám příklad, 800 uliček. A bin je jedna přihrádka v tom regálu a těch je tam třeba 80 tisíc, ty vole.
Já za tu směnu tam, já tam byl 2 dny, kluku, já tam nachodil 58 kilometrů. Já už úplně cítil, jak to normálně hubnu. Normálně fakt já už jsem chodil a to bylo, že ten vozík mě spíš tlačil, jako. A ty mi vyhovovalo možná bez gesta. Hele, ono je to příjemný, ono je to vlastně ve finále, že 10 hodin, jako kdyby si šel do Teska a 10 hodin nakupuješ. Jo, prostě to prostě vezmeš, dáš do vozejku, ale 10 hodin a nachodíš za to, prostě, kam se na to seru nějaký cyklový lety, jo, tam nachodíš akorát dál, jo. A to třeba, to jsem třeba nepochopil na tom Amazonu, je to, že na piku, kde vlastně jsou potřeba ty kluci, protože fakt nachodíš a teď ty věci zvedáš a tohle, tak tam jsou hubený holky, který váží 35 kilo, ten vozej váží samotný 10. A pak jsou na peku u krabic, kde balí prostě ty vole frajeři, který jsou velký, pizzák, ty vole, který má moje stehno takový jako průměr. To trošku nechápu tu logiku, jo. Oni to prostě berou jako číslo, no. Aha. No, oni mi berou jako prostě, oni tě berou jako vyloženě jako číslo jako robota, ty vole. Jako... Ano, určitě. Jako, my jsme se o tom bavili, ale to je jedno, tady jsem se o tom ještě nebavil. Ale přesně jak oni, máš, že jo, poprvé, že jdeš nějaký hodinový call, pak máš, že jdeš na tu... Podepsat tu smlouvu, že jo? A pak máš 6-hodinový kol. No 7,5, no. Nebo 7,5, no. A jedna z prvních věcí, co nám říkali, je, že první den musíme dorazit, takže druhý můžeme si dovolenou. A úplně fakt prostě vidí, že oni jenom zkoumají, jestli dorazíš na první den. Víš, jako tím, jestli jsi schopný zbudit se na ten kol, i blbej. Tak prostě zkoumají, jestli jsi schopný. Ono je to podle mě i tím, že protože vlastně ty aby ses dostal do Amazonu, tak musíš projít přes ty agentury. A tam jsou dvě, Randstad a Adeko. A nevím, jestli tam bude nějaká třetí, jo, ale každopádně tyhle dvě jsou prostě jakoby takový jako, vlastně přes ně, jak projdeš, tak možná si tě Amazon vybere, když ne, tak po 9 měsících končíš, aby si znova nastoupil, do, protože oni tě můžou vzít zpátky, ale i za 3 měsíce. Takže ty seš 3 měsíce tady, já nevím, sbíráš vajgly po ulici, aby tě vůbec mohli vzít zpátky k tomu pásu, kde prostě za 2 roky, já nevím, seš na transplantaci kloubů, jako. Ale to, co jsi říkal, tak je to podle mě z toho důvodu, že ty právě, že ona přesně, Randstad a Adeko, přesně tyhle ty dvě, tak oni podle mě za každého toho člověka dostávají nějaký procent toho, že ho tam dohnali. Čili oni, když si ráno punchne opravdu v té budově, tak už třeba dám příklad, Randstad dostane 1000 korun za toho zaměstnance. Protože oni vlastně ve finále, on Amazon, on jim dá totiž jako požadavek, hele, chcete tady bejt, tak nám každý den sežeňte třeba 30 lidí. Jo, víš, teď před tím píkem. Smysl, no. Jo, takže no, uvidíš v lednu, no, teď je tam třeba 4000 lidí a v lednu no, uvidíš 12 jich tam normálně jako, a 800 jich tam bude v lednu. No, takže jako prostě, na směnu. No jasně.